Ahoj lidičky, dneska budeme dělat rumové kuličky. Budeme na to potřebovat hnědý rum, holandské kakao, kokos zdrcený, cukr, moučka, piškoty a máslo. A budeme ještě potřebovat váhu, mističku na kokos, sáček, velkou misku na těsto a váleček. Vezmeme si sáček a do nich si dáme piškoty a po troškách je budeme drtit válečkem. Postupně tam přidáváme po troškách piškoty. A zase budeme rozdrťovat. Piškoty máme nadrcené a vezmeme si další misku a navážíme tam 150 gramů moučkového cukru. Tak, máme 150 gramů a cukr, moučku přisypeme do piškotů. Máme 200 gramů másla a teď si to přidáme zase do cukru a piškotů. Hlavně to ještě nemícháme. Tak, máme to tam a teď si dáme kakao. Nemusím to vážit, třeba mám už na krabičce 100 gramů kakaa. A dáme si 100 gramů holandského kakaa do piškotů s máslem a cukrem. A ještě musím říct důležitou věc, že to máslo musí být předem změklé. Takže rum přidáme podle chutí, ale nebudeme to přehánět. Předtím, než si vypracuju těsto, tak si nasypu do misky kokos na obalení. Vypracujeme hladké těsto, které necháme odložit do ledničky na 30 až 60 minut. Těsto už má vypracované, mělo by být zhruba takové a mělo by se do válečku udělat a pak to dáme do sáčku a dáme to do lednice odpočinout na 30 až 60 minut. Takže těsto jsme si vytáhli z ledničky a po zhruba 40 minutách a teďka si vyválíme v dlaní kuličky, obalíme si je v kokosu, co jsme si předem připravili a máme hotovou druhou kuličku. Kuličky máme hotové a musím přiznat, že jsou fakt výborné.